Některá místa jsou jiná než ostatní. Mají svůj příběh, své legendy, svého ducha. A to jsou místa, která nás zajímají. Proto jsme se v dalším dílu našeho seriálu vypravili na kopec Klucanina u Tišnova. Když byla kola se sténajícími provinilci vyzdvižena a početné obecenstvo se pomalu rozešlo, byl popravčí mistr Salinger i se svými pomocníky pod ochranou vybraných tišnovských měšťanů dopraven zpět do Brna. Toho dne snad každý tišnovský měšťan několikrát mimo děk otočil pohled směrem ke Klucanině. Za co se tenkrát popravovalo? No, popravy byly různé. Někdy za lehčí delikty byl třeba výprask, nebo zavřeli ho na pranýř, že? No a za takové zlodějny a takové, tak to už byla šibenice. A ti odsouzenci kudy chodili na to popraviště? No v podstatě tady touto cestou, po které my jdeme, oni chodili od spodu, kde byla taková kaplička, kde se ti lidé s tím odsouzencem rozloučili a potom teda s ním šel doprovod, kat a také nějaký duchovní zpravidla, nějaký řeholník, který jej doprovázel na té cestě na popraviště. Byla to čtvercová stavba, která byla z kamene a z toho čtvercového základu, zhruba 2 metry vysokého, byly vystaveny v rozích 4 sloupky a na ty 4 sloupky byly položeny 4 břevna a na těch 4 břevnech potom visely oprátky, na kterých byly pověšeni ty delikventi. On ten kopec vlastně byla holina, tady nebyly žádný stromy, takže opravdu z té cesty to bylo vidět ze široka daleka, dokonce to bylo vidět i z Tišnova z náměstí, který je tímto směrem, takže ti viselci, když byli v těch 6 metrech, tak byli vidět ze všech stran opravdu. Vidíme. Tak kus chybí, jo, takže, no, ale mělo by to být ono. Před rokem a půl, když jsme sem přišli, tak tady bylo neprostupné houští. Takže houští jsme vykáceli, zjistili jsme, že je tady kousíček, malý kousíček, asi metr z diva vidět, takže postupně jsme vypreparovali tady tento půdorys a odkryli celý vnitřek, kde byly právě kosti z toho 16., 17. a 18. století. Našli jsme tam celkem 13 jedinců, z toho bylo 12 dospělých a jedno 5měsíční dítě. Kolik těch kostí jste našli? Těch fragmentů, nebyly to celé kostry nebo kosti, ale fragmenty a bylo jich přes 780 kusů. Kosti miminka dost možná patřily dítěti, které zabila jeho vlastní matka. Ta za to zřejmě byla pohřbena zaživa a mrtvolka dítěte s ní. Ale samozřejmě to mohlo být i jinak. Kromě kostí se cestou k popravišti našla i polovina stříbrného 6 krejcaru. Ve své době se za tuto cenu dali pořídit třeba 3 kuřata nebo 1 slepice. Jinak z dalších nálezů, které jsme učinili uvnitř šibenice, tak bylo tam zlomky několika nádob, které souvisí pravděpodobně s tím, když se stavila šibenice nebo naopak bourala šibenice, tak lidé, přitom byla nějaká svačina a tak dále, tak s tím to bude nějak souviset. Ale pravděpodobně s některým tím popraveným souvisí knoflík, jo, který se tam našel. Čeští badatelé dávali dlouhou dobu přednost spíše pravěku, Velké Moravě nebo středověku. Téma novověkých šibenic na Moravě začaly otvírat až v roce 2013. A prvním dokončeným výzkumem je právě Tišnovská šibenice, která byla výstrahou i trestem od 16. do 18. století. Tady na samotném tom šibeničním vrchu se bude dělat náznaková rekonstrukce těch základů, ale u toho nechceme skončit, chceme tady vybudovat cestu hrdelního práva, ale nechceme ji dělat pomocí těch cedulí, které jsou všude. Takže jsme se obrátili na architekta Klementa plus na výtvarníka Milivoje Husáka z Lekovici, nám udělali úžasný návrh v duchu 7 hlavních hříchů. Takže to budou takové zastavení, které budou upomínat těm hříchům, budou to spíš kamenné stavby. Po výtvarné stránce myslím, že velmi povedená záležitost. Během 2 let by to mělo být hotové.
Když se za vlády Marie Terezie začalo ustupovat od trestu smrti, lidé tato nečistá místa s vervou bourali. Také proto jich dodnes přečkalo jen velmi málo. Studentka právních dějin Alica Virdzeková jich na Moravě napočítala zhruba 250. Většinou z nich ale zbyly sotva hromady kamení na zapomenutých místech v kopcích, na které bývalo z dálky vidět. Dnes si tato místa vzala příroda zpátky a tak své příběhy vypráví jen velmi tiše.